Takže čau lidi, já jsem Monika a dneska to je video a je to speciál za to, že jste dali kejře už 230 odběratelů. Víte, jak je to moc? Jako chápete, že už 230 lidí jí sledují, že prostě jak někdo může být tak blázen? Wow, lidi, fakt hodně gratuluju Kejře ke 230 odběratelům. Já jsem za to moc ráda, protože její videa jsou fakt super a neměla by přestat natáčet. Nikdy už v životě nesmí přestat natáčet, protože ona je super youtuberka. A jak je super youtuberka, tak prostě musí být prostě je to super youtuberka a já jsem natočila toto video, protože jí chci fakt ze srdce gratulovat, že má 230 odběratelů. Je už to neuvěřitelné, kolik už Kejru sleduje. Doufám, že si tohle video pustí Kejra. Kejro, moc ti gratuluju. Znovu. Gratuluju ti ke 230 odběratelům. Děkuji, Monika Steinfeld.